Ahoj všichni malům, já vás všechny vítám. Takhle, já natočím, nebo spíš tohle video vyjde ve středu. Tak pokud sledujete hned ve středu, tak vám přeju krásnou středu. Už je polovina týdne, jupí. A já vás dneska vítám u videa, ve kterém bych vám ráda představila knížky, které nám přišly v rámci spolupráce s nakladatelstvím Mystery Press a Albatros Media. A myslím, že se do toho můžeme rovnou pustit. Já už si tady takhle chystám dvě hromádky z Mystery Pressu a můžeme jít na to. A jako první tady mám hned dvě knížky od paní autorky Alessandry Tore. A my, paní autorku Alessandru Tore, máme doma kompletní a já se na ní velice těším, ačkoliv si myslím, že to bude velice žhavé. Já ty erotické romány tolik nečtu, ale tady jde spíš o takovou zajímavou kombinaci, že často jsou to vlastně i trillery, nebo no trillery. Spíš to má takovou jakoby nějakou. Je to takové namixované trošku s napětím. Takže se na to moc těším. Nicméně tady tahle knížka uh, Smlouva na lásku, uh, tak ta si myslím, že bude asi hodně žhavá. Uh, já od paní autorky se asi úplně nejvíc těším na toho Ghostwritera, protože právě ten Ghostwriter tam mám pocit, že bude hodně jakoby ta sluška napětí. Uh, Hřichy Hollywoodu, to bude spíš asi Romantika černalží taky. A uh, co se týká uh, tady této knížky, tak uh, si myslím, že to bude taky spíš jakoby romantika. A o čem to je? No, tak máme tu logicky hlavní dva hrdiny. A jako první muž, Nathan. A Nathan je velice známý v oblasti, ve které žije. A on totiž, jak se to tady píše v anotaci, v tom městě, ve které bydlí, tak s první polovinou obyvatel obchoduje a s druhou spí. Takže asi nějak tak. Bude to teda opravdu děvkař na entou. Uh, nicméně uh, on jako taky má za sebou uh, jako velice náročné období, protože před čtyřmi lety uh, mu zemřela snoubenka, nebo spíš zemřela. Ona nezemřela, ona bez stopy zmizela. No a máme tu hlavní hrdinku, uh, kterou, jak se dočtete v anotaci, uh, ten Nathan požádal o ruku. Um, jakoby... <laughs> Když se takhle čtu, jo? Upsala jsem se mu, dokud nás smrt nerozdělí, nenapadlo mě, že by na to mohlo skutečně dojít. Ono totiž jde o to, že v podstatě uh, oni ten svůj vztah jakoby nafejkovali, jo? Uh, jenomže se do sebe nejspíš pravděpodobně zamilují. Ona, ta hlavní hrdinka, potřebuje peníze, protože má nezaplacené účty, on je samozřejmě velice bohatý, každý má prostě vlastní důvody, proč do toho vlastně šel, stejně tak má každý z nich vlastní touhy, své vlastní tajemství. Oni teda podepíšou manželskou smlouvu, začnou žít dvěma životy, jeden patří očím veřejnosti, druhý se odehrává za zavřenými dveřmi na sídla. No a právě ta naše hlavní lidinka uh, si začne pokládat otázku, kde je ta Natanova snoubenka, která před lety zmizela. Uh, jaké vlastně cíle sleduje ten její pohádkový manžel. A v podstatě jo, jakoby co se tam děje. Takže ta knížka je taková velice zajímavá, ale pro mě stále v podstatě záhadná podle té anotace. A potom druhá knižka od Alessandry Tore, tohle uh, už přečetla moje mamka a tahle knižka je spíš na takové vlně romantiku a vtipu, dá se říct, nebo humoru. Uh, je to knižka, která rozhodně má zajímavý námět. Jmenuje se teda Zatracená svatozář. Jak sakra můžete zachránit život chlapovi, když před vámi bere roha? Um, já vám asi přeštu anotaci, protože tady to opravdu stojí za to. Možná se ptáte, proč mávám ve vzduchu nafukovacím penisem a vřízkám z plných plic. Jenže než bych vám to vysvětlila, srazil by deklaná mosená kladák. Asi to vezmu raději od začátku. Vypadá to, že vždy, když deklanovi hrozí nebezpečí, šíleně mě rozbolí hlava a nepřestane, dokud ho neochráním. A tak se mu na stopě, ať jde do práce nebo míří do kavárny. Jsem jeho anděl strážný, nebo ne? Dekla mě totiž vidí jako střeštěnou stolkerku a uvažuje o zákazu přiblížení. Potom se ale setkáme tváří v tvář a z ničeho nic se na obzoru rýsuje úplně jiná hrozba, že přijdu o své srdce. Takže uh, tady vlastně anděl strážný holka se zamiluje do toho svého jakoby klučiny, kterého má hlídat a uh, je to takové samo o sobě velice zajímavé. Tam tajná manželka od autora Steva Robinsona od kterého v Česku, jak už tady vidíte, vzadu vyšlo velké, poměrně velké množství knížek. My teda máme doma jenom pár. A nicméně on vždycky otevírá nějakou jakoby, záhadu z minulosti. A, a ta tajná manželka vážně vypadá velice dobře. On je to totiž mrazivý trler z Viktoriánské Anglie o zradě, vraždě a schopnosti přežít. Ta knížka vypadá tak moc dobře a tak zajímavě podle anotace, že moje mamka si ji už stihla přečíst, protože právě ji tolik zaujala, že se do ní vlastně hned pustila. Nicméně. A tady, když si ji otevřete, tak uh, najdete spoustu jakoby nadšených ohlasů, které zmiňují, že ta knižka je napínavá, že je mrazivá, že vás chytí a už nepustí. Uh, je to z 19. století a. Um, v podstatě ta anotace opět. Jo. Máme tu Rosen, která údajně zahynula při požáru svého venkovského sídla v odlehlé části západního konvelu. Jenomže ona nezemřela. Ona se najednou probudí uh, v neznámém zamčeném pokoji a nechápe, proč jí manžel Richard něco takového udělal. A co jich dcerka Sofie skutečně uhořela, jak ji ostatní tvrdí? S příjezdem tajné cizinky na panství Rousen konečně pochopí, proč ji Richard uvěznil a také jich dojde, že si jí manžel bude potřebovat co nejdřív zbavit. Ale mohla by takhle zvěstovatelka Rousiny smrti být současně její spásou? Rouzen nezbývá, než přetrpět kruté zacházení manžela i jeho nenávistné matky Maria v naději, že se jednoho dne znovu zhledá s dcerou, jenže jí dochází čas. Jako ta anotace zní docela psycho, zní docela temně, což se mi líbí, ale vlastně nedokážu určit o čem, nebo ne, že o čem, ale spíš jako by nedokážu si úplně představit, o čem ta knižka vlastně bude. Potom, když se vosy vyrojí, uh, to je od uh, české patní autorky Marie Rejfové, kterou doma máme kompletní, kterou má moc ráda uh, moje mamka s babičkou. A uh, jí se říká vlastně těm mým knížkám, nebo spíš té její hlavní hrdince, že je to slečna Marplová po Česku. Mladá, svérazná učitelka. A tohle je Josefina Divišková. A tady tohle je tedy další jakoby, uh, příběh nebo případ, který ona bude vyšetřovat. Um, je tu nalezena mrtvola, logicky, a Josefína to zase začne všechno vyšetřovat po svém samozřejmě. Potom nový tým Vývr. Do týma Vývra se nedávno pustila babička. A tohle je tedy titul, který se jmenuje Ztracené střípky. Zmizela před pěti měsící, proč ji nikdo nehledá. Tým Vývr je velice populární, já jsem od něho kdysi, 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 kdysi četla uh, jednu knížku, která mi přišla taková jakoby trošičku pomalejší. Možná by až moc pomalá. Ale na druhou stranu už je to opravdu spoustu let, už si absolutně nic nepamatuju, takže stejně když, tak bych ji uh, přečetla znova, protože to bylo z té jeho série, už to fakt jako nepamatuju. Nicméně uh, tady, jako ty jeho knížky zvlášť některé, mají opravdu jako super, bych řekla, jako atraktivní námět, že fakt je to hrozně, jako lákavé. Tady tahle, Um, tu máme Rebeku, která je od rozchodu s manželem prostě úplně na všechno sama, má náročnou práci v nemocnici, vychovává dvě malé dcery a tak nějak začíná jako na sebe pocitovat, že už to nezvládá. Jednoho dne už má pocit, že to absolutně neunese, tak v ten den se rozhodne všeho nechat a doprovodit bratra Johnnyho, na pracovní výlet na odlehlý ostrovek 162 km od pevniny. No a ten jeden den se protáhne na pět měsíců. Rebeka s Johnem se hodinu po příjezdu na ostrov stanou oběťmi útoku. Po bratrovi se slehne zem a Rebeku nechá útočník na místě v domění, že je mrtvá. Než se jí podaří dostat zpět do přístavu, je už pozdě. Sezona skončila, poslední trajekt odplul a ostrov zůstal opuštěný na pět měsíců. Rebeka si záhy uvědomí, že bratrovo zmizení je pouze jedním ze jejich mnohých problémů. Nemá loď, telefon ani na koho se obrátit a návratem do civilizace je noční můra ani takhle, návratem do civilizace její noční můra ani zdaleka nekončí. Někdo tam na ní totiž čeká a tak a ten někdo si nepřeje, aby se vrátila domů živá. Toto je samostatný román, nepatří to do té série, je to samostatný krimi román, nebo spíš krimi thriller a podle té anotace za mě teda zní naprosto suprově, protože trošičku, já vím, že to nebude survival, ale trošilinku to tak zní a celkově ta představa toho opuštěného ostrova, kde určitě taky bude taková nepříznivá, jako nepříznivé počasí a tak dál, tak pro mě je to velice jako takové líbivé a moc se na to těším. Takže to je tým vývr. Potom je tu detektivka od Pítra Templeho a Temný příliv a Tler s Jakem Irishem um, vlastně ten pan autor um, vypadá takto, je to už takový uh, trošku jako starší pán. A tady tahle knížka uh, je o tom, já dneska mluvím jako barbarie, se omlouvám každopádně. Ten uh, Jack je soukromý vyšetřovatel, to soukromý vyšetřovatel z Austrálie a on uh, se zabývá především pátráním po zmizelých osobách a další případ ho zavede do jako velice nebezpečných vod, ve kterých by on sám mohl přijít o život. Uh, jednoho dne ho naštíví přítel jeho otce s prozbou, aby mu našel ztraceného syna. Ten zmizelý Gary, uh, jako ale rozhodně, nechci říct, že to bylo kvítko, ale nebylo to tam všechno tak jednoduché. A ty stopy vedou přímo do nalítostného světa milionáře Stevena, vlivného muže bez skrupulí. Za to však s spoustou dobrých známých, kteří se neštítí ničeho. Takže nevím, jestli vloží nějaký jako mafiánský svět, ale bude to tam docela drsné. No a čím vlastně více se do toho ten Jack uh, ponořuje, tak uh, tím jako víc zjišťuje, že je to nebezpečné, že opravdu se dostal hlavně do společnosti lidí, uh, do které se fakt nechcete dostat. A začíná litovat, že tu zakázku přijal. Uh, v prohnělém srdci milionářova království je jako hnisající rána tajemství, jehož odhalení může mít fatální důsledky pro všechny zúčastněné, včetně samotného Jacka. Uh, ona ta anotace taky jako je v podstatě záhadná, ale ono je to dobře, když vás to jako naláká, ale zároveň o té knížce neřekne příliš. Takže já od toho čekám takovou dá se říct jako nejenže napínavou, ale hlavně akční jízdu. Nechci vyloženě říct jako svět mafiánů a tak dále, ale uh, možná, možná vlastně i trošku jo. Potom je tu hra s ohněm. A což je další případ Kate uh, Shugakové. Uh, velice oblíbená série Mojí babičky, jsou to severské uh, kriminálky z Aljašky. Originální hlas všedí současné krymy, řekl Michael Connelly. Ta obálka je moc hezká, taková na mě dýchá, jakoby takovým tím mm, podzimním dýmem, řekla bych. A uh, tady v tomhle díle, tady už je teda jakoby XT, a babička šedla úplně všechny, tak Kate um, uh, Kate uh, objeví, nebo spíše objeveno tělo. To tělo je objeveno v popelu, uh, vlastně byl požár v lese, a v tom popelu je prostě nalezeno tělo. Uh, policie chce ten případ uh, pro nedostatek důkazů uzavřít jako nehodu, ale Kate má prostě instinkt, že to nehoda nebyla. Že tam šlo o něco jiného. A když si ji najme nešťastný desetiletý chlapec, aby vypátral jeho pohřešovaného otce, tak Kate se právě bojí toho, že už toho tatínka našla. Každopádně ona se pouští do vyšetřování, které nakonec je poměrně složité a zavede ji do odlehlé uzavřené komunity náboženských fundamentalistů, jejíž názory a přesvědčení nepřipouštějí žádnou opozici. V srdci tohoto společenství totiž doutná zlo, které se nezastaví před ničím, ani před vraždou. Vypadá to dobře, taková, jakoby, takový nádech, že by to třeba mohla být i sekta, uvidíme, ale jako super. No a potom, tady mám uh, poslední knížku. Tady, Tajná manželka, to byl ten thriller 19. století a od stejného pana autora, žena obchodníka s příběhy. Uh, je to stejný pan autor, knížky vypadají poměrně podobně, ale každá z nich je jiná. Toto je každopádně taky mrazivý thriller z Anglie o posedlosti, ctižádosti a vraždě. A opět tu máme 19. století, jo. takže tyhle dvě knížky, obě dvě, jsou historické detektivky z Anglie z 19. století. A co se týká obsahu tady této, tak už jenom když přeštu tohle. On je bohatý, ona je chudá, pak se jejich životy osudově protnou. Tak už to tak jako by nás naladí. Tak, je tu teda Angelika. Angelika uprchla z Londýna spolu se svým malým synem a ona prostě chce zajistit... Jakoby nejen sobě, ale hlavně tomu svému synkovi chce zajistit lepší život, bezpečnější život. A začne pracovat jako guvernantka v rodině výrobce per Stanleyho. A manželka Stanleyho zemřela a ta Angelika velice upoutá jeho pozornost a záhy se vezmou. Úspěšná budoucnost, kterou si Angelika pro Williama toho jeho syna představovala, se začíná pomalu, ale jistě naplňovat. Nicméně uh, minulost toho jeho manžela Stanleyho je poměrně komplikovaná a začne uh, se tam jako brzy projevovat, protože um, Je to takové všechno zamotanější. Každopádně potom najednou dojde k tragédii a hrozí, že bude zničeno vše, co pro sebe a pro Williama vybudovala. A otázka, jak daleko zajde, aby ochránila svá tajemství. Kdy se z lásky k dítěti stane nebezpečná posedlost. Takže opět, taková ano, ta se sice lákavá, ale uh, v podstatě těžko říct, jo, o čem to nakonec bude nebo co se z toho vyklubá, To je samozřejmě dobře, že to nevíme. Každopádně, kdyby se mi někdo zeptal, uh, jaká tady z těchto dvou uh, těch historických detektivek, mě jako by láká víc, tak já to asi nedokážu říct, protože uh, mě přijdou velice lákavé obě dvě. Moc se na to těším. Ráda vyzkouším. Tak, a teď ještě teda ta hromádka z Albatros Media. Uh, mám tu šest knížek, ale ty první tři, kterými začnu, tak. Uf, uh, to, to je to těžké, to se nezdá. Tak uh, tady to bude asi docela rychle, protože. Uh, takhle, kde, jak to mám uvést? Uh, vidíte tady všude kolem, že knížek máme strašně moc. Pořád, jako by další, další, další. Já vím, já jsem sběratel, já to přiznávám. A samozřejmě ty knížky nestíháme číst, logicky, že jo? To, to si asi každý všiml, že ty knížky absolutně nestíháme číst, ale uh, prostě člověk si nedokáže pomoct. Nedokážu si pomoct. A já třeba už jako mm, jsem opatrná, co se týká nových sérií, uh, snažím se třeba upřed, upřednostňovat spíš ty standalony, protože u těch sérií je to takové, že člověk má pocit, že se uváže přece jenom nějakým způsobem. Ale uh, je tady prostě další série, které jsem nedokázala odolat a je to od české paní autorky Michaly Klevisové, kterou... Jste mi čas od času někdo z vás doporučil. Takže mám tu první tři díly z té série a já teď právě přemýšlím, jak to jde. Mám tu Kroky vraha, Zlodíku příběhů a Dům na samotě. Ty detektivky, samozřejmě každá je trošku o něčem jiném, ale pojí je tedy stejný vyšetřovatel, kriminalista, ten inspektor Josef Bergman. Dům na samotě teď byl i sfilmovaný. A já jsem si ty knížky tak jako listovala a mi to přijde tak strašně čtivě napsané, že fakt jsem hrozně ráda, že, že je doma máme. A ta série je teda jako bohatá, těch knížek je hodně, takže jakoby ta viděna, že to bude ještě hodně knížek, ale fakt jsem ráda, protože uh, přijde mi to strašně dobře napsané a už uh, až teďka natočím to video, tak už si ty knížky chci přečíst moje babička, takže se na to moc těšíme a uh, co se mi na nich líbí je to, že mi přijde, že to budou trošku jako vztahovky, že se tam budou řešit i vztahy a takové jako to bude celé za mě podle mě zábavně napsané, tak jako poutavě a čtivě. Potom tu mám výměnu, potom buď v tom videu, které vyjde ve čtvrtek nebo v pátek, tak vám budu ukazovat ještě tu knížku, jo počkejte, jo, tu knížku spolubydlící, protože tu máme nově taky. A tu knížku spolubydlící já jsem strašně dlouho ji říkala, ne, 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 to prostě nemusíme mít další takovou knížku, A působilo to na mě taková jako romantika, bez které se obejdeme, ale nakonec i tu spolubydlící právě skrz ty ohlasy, tak... Jsem ji nedokázala odolat. A tato knižka Výměna je tedy vlastně druhou knižkou, která od paní autorky v Česku vyšla. Takhle vypadá paní autorka. A tato knižka zaujala hlavně moji mamku díky tomu námětu, protože tady jde vlastně o takové jako prohození životu. Jo? Nebo spíš máme tu dvě hrdinky, Línu a potom i babičku. A ta lína je prostě přepracovaná a musí si vzít dvouměsíční dovolenou. Přijde nabrat síly do domu své babičky a ta babička se jmenuje Eileen a ona je jí skoro 80 let a je to prostě svobodná žena v malé vesničce kde teda samozřejmě třeba, že by byli nějací nápadníci nebo tak, tak to úplně ne, protože tam je malinko lidí. A Lína přidají vnučka, přijde s geniálním řešením, vymění si bydliště. Takže babička začne objevovat prostě svět online seznámky, vychutnává si život v centru Londýna a ta vnučka se začne potýkat s nečekanými problémy na venkově a potká tam i jednoho učitele na tom venkově, který je neodolatelně sexy. A takže ta knížka, samozřejmě, bude to romantika. Jasně, to je jasné. Ale myslím si, že to bude taková jako laskavá knížka i o tom pohledu na svět um, z hlediska jakoby mladé ženy a už starší paní. A podle mě z toho vyplyne takový jako laskavý příběh. Tak snad. Naopak, co nebude laskavé vůbec, to bude spíš jako děsivé a strašidelné smrti hlav od pana Franska Tilieze a já mám obrovskou radost, že vlastně díky téhle knížce máme ho doma kompletního. Jsem za to strašně vděčná a budu to číst od začátku do konce, protože v Česku ty knížky úplně nevycházely tak, jak by měly, úplně chronologicky nevycházely. Ale já teďka předtím, než se začnu číst, tak si je všechny seřadím a budu je opravdu číst od začátku Až do toho konce. A tahle knižka je poměrně tňůnká a začíná vraždou v kostele. Nahážena, oholená do posledního chloupku, klečící a prohnutá pod tíhou svého mrtvého těla. Sedm motýlů třepotá křídly na její lepce. Vyplní se mýtus o apokalypse. Máme tu uh, již nám všem známého komisaře Šarka a uh, ho zlomilo tragické umrtí manželky a dcery. Nespavost, lítost, smutek. Za těchto podmínek se mu představa návratu do práce zdá docela nereálná. Brutální vražda ho však přivede zpět do reality a on se vydává na nebezpečnou cestu, která ji zavede až na pokraj šílenství. Uh, pan autor je francouz. Francouzi prostě píšou uh, brutálně, surově, naturalisticky. Mám velice ráda jak francouzské horory, tak právě i uh, francouze jako spisovatele thrillerů, a od téhle série mám obrovská očekávání. Vy jste mi ji i velice moc doporučovali, takže se těším, těším, těším. A poslední knížka z dnešního videa se jmenuje Esterčiní otcové. Příběh židovské dívky vychované v rodině nacistického soudce. Od autorky Hany Radulicové. Ono to jméno zní tak jako byčesky, že jo? A ona, ta paní autorka, se narodila v Chorvatském Zadaru kde i dneska žije, jo, takže je to asi vlastně Chorvatka. Každopádně, každopádně pokud se nepletu, tak ona ano. Její, její maminka je Češka, takže ta paní autorka Česko zná, Česko navštěvuje pravidelně, ale žije teda v Chorvatsku. A tahle knížka má takový jako zajímavý námit, ano je to válka, je to holokaust, ale dva otcové jedna dcera, tajemství, které převrátí životy všech na ruby. A my tu totiž máme dívenku Charlotte a ta Charlotte a, vyrůstá a, v rodině jako vysoce postaveného nacisty, on je to přesně řečeno nacistický soudce Wilhelm Lange. A, ten život a, jí přijde jako naprosto jako v pořádku, prostě ona je šťastná, má úžasné rodinné zázemí, ale potom po válce zjistí, že jejím skutečným datinkem je muž jménem Josef Goldenberg. Uh, jako malou, ona potom zjistí, že jako malou i s falešnými doklady ukryl u cizí rodiny v Lidicích. No, každopádně ji vychovali němečtí rodiče. A teď otázka, jak je to možné. Charlotte zjišťuje fakta o svém původu, její svět se otřásá v základech. A dívku zasáhne morální dilema, které se nikdy nedokázala představit. Takže jako mně se to, mně to přijde fajn, já se na tom moc těším a uvidíme, jaká ta knižka bude. No, a to jsme se dostali na konec dnešního videa, takže já vám moc děkuji za pozornost a budu se na vás těšit zase zítra. A teďka jakoby já vím, že je to opravdu jako úplně videová smršť, ale uh, já jsem za to, to hrozně ráda, protože potom samozřejmě to nebude tak, že bude video vycházet každý jeden den, to jako není to bohužel v mých silách. Ne, že bych neměla o čem točit, to já bych si našla, ale to prostě nejde časově, jo? ale takhle tenhle týden uh, z toho mám radost a potom už se budu snažit držet tempo, abych neměla tak velké resty a dělala všechno jakoby tak, jak se má včas a průběžně a s radostí, aby se to tady potom na mě nenavalilo úplně kompletně všechno. Ale ono se to sice navalilo, ale s radostí to dělám. Akorát mi trvalo strašně dlouho, než jsem se k tomu dostala. Tak jo, mějte se hezky, opatrujte se, díky, že jste tomuhle videu věnovali svůj čas. Kdyby vás nějaká knižka zaujala, tak když ji koupíte přes odkaz pod videem, podpoříte tím knihánkov. Kdybyste se rozhodli pro jiný e-shop, tak tím můžete podpořit smečku z knihánkova, když nakoupíte přes gift. Děkuji všem, kteří nás podporujete a zase zítra. Ahoj!